Ono, že vědí za to mohli sami. Jíčku, kdo se bojí se nechci? Ne, jsem víc, jak ti dám šíkl. Protože to dělají všichni, ale já na to dělám hodně. Ale viděl jsi někoho, koho by zavřeli za půl miliardy? Tak, jo. Kdyby si normálně ukradl rohlík, krám, rozumíš, tak to jo. Prostě ho jsem tady nějaký růst. Dobrý den, paní Míčová. Manžela máte doma? Ne, nikdy. Nic se neděje, jo, to se prostě stává. Byl fakt starý, není divit se čemu. Dolez ho k nám domů, ať tam nezůstává. I don't know.